Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u prvního partu na hru Assassin's Creed Valhalla The Wrath of the Druids. A jo, jedeme do Irska, baby. Perhaps you can aid me in locating Hytham. Kde je kurva Hytham? I have brought a sampling of goods from Ireland. That is, if I can bring my ships to dock. Azar, I see you've met Eivor Wolfkist. Ah, so you are Eivor. In fact, I bring you a message from Ireland. I know no one in Ireland. The letter is from Dublin's king. Sadly, I seem to have misplaced it. The King of Dublin? Why would such a one write to me? He wishes to expand trade to England. The purpose of my bringing goods here. Azar is from the east, but lives in Ireland now. But in matters of trade, Azar, your king should petition Randvi. He claims to know Eivor. He asked me to accompany you on the trip there. I know no king, and I'm certainly not about to journey to Ireland. But first, Azar, you must build a trading post. In fact, where is your trade ship? Ah, yes. An unfortunate incident, most concerning. Trading rivals have blocked the river and thus my goods. A blocked river hurts all Ravensthorpe. Stay, I'll put things right. As you see, Eivor is a person of action. Find me later, when the river is safely clear. Of course, my friend. I thank you, Eivor. I will find the king's letter in the meantime. You keep insisting that I know an Irish king. It is a fantasy. What manner of king is it that sends me letters from Ireland? Well, tak se zdá, že asi ještě jen tak nepůjdeme do Irska. Nejdřív tady musíme zničit tady tu skurvenou blokádu. Ok, a něco mi říká, že nejrychlejší bude se prostě teleportovat sem a potom tam doplout na lodi, takže... Jo. No, a mezi tím... Ok, jsme tady už poblíž té blokády. Tak jo. Tak ji jdeme kurva zničit. Ale docela by mě zajímalo... to o tom irským králi. Co ten s náma chce? Oh damn, tohle tady předtím nebylo. Zajímavý. Tak pojď, parchante. Ale nemůžu na ně udělat nájezd nebo něco? Ale nezdá se mi. A ne, jde to. Na druhé straně. Fucking hell. A nic, tak to hold budu muset vyřešit solo. No, pojďte vy parchanti. No, pojďte. A bum! Vedle. Řekl jsem bum. Co to kurva je? Klírek, jo? Kurva. Pojď sem, pojď sem. Dobrý. Ty vole. Ha. Útok ze skoku je kurevsky OP. To se mi líbí. Počkat, počkat. Ouch. Motherfucker má docela dobrý timing. A ještě jsem neviděl, že by to měli na lodi. Ouch. No pojď, no pojď, no pojď. Tak a ještě, co je kurva tady? Něco, co mám sebrat? Ne. To bude pod tím.
Že jo? Možná. Nope. The hell? Tak co tam sakra je? Protože já tady nic nevidím. Fuck it. Lep, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Prostě to tu podpálím. Ať si s tím dělají, co chtějí. Oh shit, co když jsem to vážně měl podpálit? Nějak se tomu nechce hořet. Už kurva hoř! Konečně. They won't like that. Up. Dobrý, dobrý. Už to hoří, už to všechno hezky hoří. Aha, teďka ještě na druhou stranu. Schodit asi tady ten provaz, nebo něco? Ne, to ještě na severní straně udělá to samý. Aha, I see. Damn, ale zdá se mi to, nebo vypadají trošku jináč? Nebo aspoň, ale jináč než ty normální parchanti, který vidíme. Mají docela jinou zbroj. Tak jo, ještě tamhle je něco. O, počkat. A dobrý, aspoň jedno to chytlo. Vida. Ouch. Okay, fine, fuck you. Co, chutná ti oheň? Chutná? Co, dáš si ještě sekírku? Aha. Tady si ještě tohle sto. To je kdo? A to seš ty. Easy. A tady ještě něco, tady je? Je to pod zemí nebo na zemi? Nad zemí. OK. Tak jo, je to všechno. Můžu zpátky? Můžu zpátky. Tak jo, ty skurvený jirský králi. Jdu si pro tebe. Ať se ti to líbí, nebo ne. No i když mu se to asi bude líbit, protože je pro nás tak trošku poslal. Takže... jo. Tak fajn. Kde se tady usídlila? Oh shit. Kousek od těch z Francie. OK. Azar, the river is clear, save for a few bodies and sticks. Your goods will get through. Your reputation comes honestly then, though I am not sure about the name Wolf-Kissed. The scar on my neck. My Viking name would then be Azar One-Eye. Thank you, Azar One-Eye. My men will help construct your trade post. Then I am twice indebted to you. If ever you change your mind about Ireland, I will be found in the trade post, once built. Oh, and I found your letter. Here. Super, nebudu na to muset vyplejtvat svýma zásobama. Co? Zdravím, sestřenice Eivor. Doufám, že je tadyhle z toho příjemné překvapení. Ale nevím, jestli úplně příjemný, ale
překvapení to je. Bylo to... Teda je tomu už spoustu let, co jsme spolu naposledy mluvili. Bla bla bla, bla bla bla. Jo. Bylo mi řečeno, že jsme na stejné straně Severního moře. Jsem si jistý, že jsi docela zaneprázdněná. Ale co kdyby jsme se takhle sešli, a? A když už budeme takhle se sejdeme, nebo když se už takhle sejdeme, tak by si mohla přijmout... Wait, what? A? Že bychom mohli posílit svůj obchod pro naší severskou bandu. Azar rozšiřuje obchod Dublinu, aha. Přijď, budu happy, když přijedeš, tvůj bratranec Barit. Bude kurva Barit. Nikdy jsem neslyšel to jméno Barit. My cousin Barith is alive, and King of Dublin. The Nornir never failed to delight. Jo, furt nevím, kdo to je. Tak jo, tady si ještě hodíme tady jen pár těch expů. Sem a sem třeba, proč ne? Tak jo, jdeme dál. Eivor, are you prepared to go to Ireland? Azar, you did not tell me the king was my cousin. It was most amusing this way, was it not? A little mystery. I prefer to know what is what, but it was a pleasant surprise. He's eager to see you. Shall we set sail? Asi jo. Yeah, I would like to see this land, and my cousin Barith. Zase tady len z toho. Docela by mě zajímalo. Byla tady len ta metoda, prostě tady len to nadčítání poprvé použitá v tady len tom, nebo v tom River Raids? Protože, well, já tak trošku nevím, která z těch dvou věcí vyšla dřív. Ale myslím, že tady len to Wrath of the Druids. To je moc dobrý, že je hudba, ale ještě kdyby se to taky načetlo, Ubisofté. Děkuji. Ireland, a patchwork of petty kings jostling for hills and pastures and green glens. My adopted isle. Azar, how is it that Barith, as nose as ice, is king of Dublin? Dublin is a Viking city, Eivor. But in fact, merchants and beggars come from all parts to parade in its muddy streets. Oh, to think of Barith as king of a city. It perhaps sounds grander than it is. Ireland has many kings. They litter the countryside, and Barith's throne is not secure. Flann Sinna calls the tune. Who is he? Soon to be crowned High King of all Ireland. Flann distrusts Vikings, though he needs them. Barith will find a way. As a boy, he wasn't much of a fighter, but somehow always came out all right. I'm sure what you say is true. Certainly he is loved by his people.
samozřejmě, další loading, jak jinak? Aspoň, že je takhle krátký. Your crew can find lodging here. Come, let us find Barith. Eivor! Blood of my blood! Look at you! You have Aunt Rosta's cheekbones! And you, the 7-year-old, lives in you still. It has been a long stretch since we pelted old Ganfrid with apple cores. He never forgave us that. And Sigurd in the clan? How goes with all? There's much to tell you about it, but let me breathe your Irish air. Thank you for keeping my ports from being set ablaze in my absence. My ports? Yes, old man. I can rule my city even without you here. Eivor, you arrive in good time. I'm hosting a feast in honor of my son, Sigfrid. He is 17 today. A 17-year-old son. And rather a difficult boy at that. Come, there's much to show on the way to my castle. A kingship, a son, and a castle. Truly you have a fine life, Bahar. Castle? It is a wooden house. Finely crafted, to be sure, but in Shiraz, it would be home to a middling rug merchant. Lead me to your rock merchant's wooden hovel, Barith. To bylo dobrý. Not gonna lie. Look at her docks. Wee babe of a city, but the biggest port in all Ireland. You cannot appreciate Irish air without enduring the stench of our docks. It is upon the strength of this port I plan to secure my kingship. Azar told me that your throne may not be entirely steady. King Flann needs some persuading is all. Dublin's vast trade web will bring wealth to all Ireland. If Flann can be made to see that, my kingship and that of my children's children will be safe. I cannot guarantee your throne, but a vast trading web is within my power. No one else I'd trust my commerce to, old man. You let him call you that. I call him worse things. Huh. Nevěděl jsem, že Bárit podporuje Ukrajinu. Žlutá, modrá. A to se v tadyhle době ta válka ještě nestala. Zajímavý. This is where I leave you. Don't miss the banquet. I'll be there shortly. Tak jo. Jinak nevím. Fucking hell. Aoife, this is my cousin, Eivor. Show her the bow I had you make for her. Look pro mě. Nice. For me, the craftsmanship is beautiful. Me best work. Give her a try. Hit the targets before the sand runs out. Think you can get them all? Já je všechny kurva dostanu. A prosím řekni mi, že tadyhle je ten look. Of course I will. Stand ready to be astonished. Aren't you the confident one? Sure, I'll be embarrassed for you if you shat on the eggs. Watch my arrows fly. I certainly will. Go! Tak pojďte. Nejsem si teďko jistý, jestli to je ten look nebo ne, ale fuck it. Very nice bow. Thank you, Barith. Steps off the boat after a long sea voyage and shoots like a master. Tak pojď. Well, furt to není úplně takový look, který bych si představoval, ale... vypadá aspoň trošku realisticky. OK, jdeme dál. Nebo aspoň ne jako něco, co by bylo z nějakého fantasy. Well done, cousin. Wait, is that a house of God? Aye, Christ's own church. Ireland is mostly Christian now, and so is Dublin. Many Norse chew the wafer. You make a place for them. Them? I myself have a place in Christ's house, as I do in the house of Thor. So long as a god has my back, he has my altar. OK.
Jinak, co jsem chtěl říct, doufám, že zvuk je v pohodě, protože... This city up for God rubble. fucking damn it! Protože poslední dobou tady byla u nás docela dost velká bouřka a... Well, jak mi to jednou vyhodilo to nahrávání, tak to tak nějak pojebalo i všechno nastavení OBSka. Takže... Jo, musel jsem to všechno přenastavovat, tak doufám, že už to je zase všechno v poho. Nebo aspoň trošku v pohodě. 20 years ago, us Vikings were beaten. The Irish took revenge and sacked Dublin. Azar told me that it is a Viking city. Norse founded it, and I nursed it back to health. When I became king, I was king of a mud pit. Nice. Oh, damn. Hradby docela pěkný, not gonna lie. Dají se zničit? Nope, zdá se, že ne. There, up ahead, my home. My only regret is that my mother and my wife aren't here to greet you. They've gone on pilgrimage to the mountains just now. The waters there improve mother's health. I am left to discipline my wayward son, And to host a banquet. which should be already underway. Neat. Up, Barrett, Fodia. Kurva, ten je velký. Můžu to zapálit? Můžu? Please go enjoy yourself. I must have a word with my son. Come meet him before the night's out. Můžu to zapálit. No fuck, to jak to, že tady je ještě před náma? Je nějaká rychlá. OK, jak se sem dostala takhle rychle? Ty jsi taky jedna z těch hidden ones? Azar, I was not sure if I would see you here. Why is that? I thought you'd rather take stock of your wares than placidly observe caterwauling Vikings. And you would rather spend time with this gossiping auntie? I know few people here, and of them, I know you are the one who's always ready with a sweet anecdote. I do have some information you may find interesting. Siegfried's stomach doesn't agree with cheese. Had an accident about it last week. The embarrassing, bed-changing kind. He shat himself. Mortifying for a lad of that age. The kind of thing that would devastate him in front of his comrades. If one needed ammunition. Thank you, Azar. Your company is always enlightening. Takže je alergický na laktózu, ha? OK. Co ty? Hi, enjoying yourself? It's great crack. It's a fine thing to celebrate future King Siegfried. OK. Je to hodný král? Jakože je hoden toho být králem? Ne, jestli je hodný král, žádný král kurva není hodný. I'm curious. How do you feel Barrett has done as king? Oh, he's done a lovely job, he has. Likes to throw feasts. Invites us common folk. More host than king, perhaps, but he's a fine man and the city has never been busier. No vážně. Jaký to je v Dublinu? Teda Dublinu. Fucking shit. Can I ask, what is your life like in the city? Well, there's a fair amount of work, isn't there? Hauling crates, shoveling muck. I'm a tanner myself. Long days stripping hides and dousing them in cow piss. You can probably smell the stench. I can. No, měj se. Enjoy the feast, friend. You as well. Tak jo, bratranče, seš na řadě. Siegfried! I expect my son to act like the future king, not roll in the muck. So Flan will take you on as his farting court jester? Think with your head and not your arse. Flan can assure my throne, which will one day be yours. That makes you the ass. Enough! Eivor, my son, Siegfried. I'm sorry, I must clear my head. Could you speak to the boy? Nedáme si sír? OK, jdeme na to. A lot of shit coming from that mouth.
Wet is, you have trouble controlling it out the other end too. Tak pojď, parchante. I guess I owe you thanks for not beating me bloody. I am not here to quarrel with you, Siegfried. Da speaks so highly of you. I wanted to see if you lived up to the stories. Does anyone? Měl by se zkouknout do Norska. A visit to Norway might do a young Vikinger like you some good. I'd love to go with Da. Maybe the homeland would kindle his warrior spirit. Give Dublin a fair and fearsome king. Je Badir dobrý, teda Baharit dobrý král? You're unhappy with how your father rules. Da has the makings of a fine king, but he chooses to play the unctuous merchant instead. Oh, já myslím. I've lost track of your father. Any idea where he might be? He wanted to clear his head. That means he's visiting grandfather's grave. Da has a chat with him almost every day. Bareth can commune with the dead. No, his conversations are all one-sided. The grave sits at the top of the hill. I'll find him. Thank you, Siegfried. Eivor, teach me how to hit like that sometime. Z toho, co nám říkal, jako to, že chtěl se vědět, jestli ta legenda je vážně tak dobrá, jak všichni ostatní říkají. I když my jsme, teda on nám nic takového neřekl, nebo nenaznačil nic, že by chtěl vědět, jestli ta legenda je vážně tak dobrá, jak všichni říkají. Tak do prdele, kdeže má být ten parchant? Nikde tady nevidím žádný označení. God fucking damn it. Oh hej, můžu tady něco vykrást, nice. Jak jo, říkal na nějaký hoře. A třeba když synchronizuju tadyhle to, tak mi to něco ukáže. Ale každopádně, abych se vrátil k tomu, co jsem říkal, rád bych se přesvědčil, jestli tadyhle to může hořet. Lep. Bingo, dobrý, může. On něco mi říká, že v průběhu tadyhle konverzace s ním, tak kdyby jsme hnedka ze začátku nevybrali to slyšel jsem, že se v noci posíráš. Tak mám takový pocit, že by říkal nějaký věci, které by tadyhle to prostě stejně by to skončilo nějakou rvačkou. Takže jo, jsem rád, že jsem to takhle zahájil já tím, že jsem mu řekl, že se posral. Kurva, to je hodně velký barák. Proč nebydlí tady? Tyk, ta špička ještě vejš než tam ten barák. The fuck? Jo, zdá se mi to, anebo se ta hudba změnila? Jo, ta se tutově změnila. Tak jo, co se mi tady všechno objevilo? Ani hovno. To je kurva tohle. Oh. Nějaký trade post. Nice. OK, ale kde má být ten velký shooter? Nebo cože tady má kurva být? Něco poblíž nějakého... Jo. Poblíž velkého stromu. Ale já tady nevidím nějaký velký strom. Nebo nějaký strom, který má být větší než normálně. To bude asi... Townlands to? A vypadá, jako by to mohl být nějaký hrob. Ale každopádně, dámy a pánové, já mám takový pocit, že ten hrob navštívíme
Až někdy v příští epizodě. Já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Jestli jo, tak zarechte like, hold up. Víte co? Ještě to neskončíme. Protože nejdřív se tady ožerem. Jo, jdeme chlastat. Proč tam má napsaný Norseman, když zní jako Ir? Put your silver on the barrel. All in. Skål. We drink. I've an iron stomach and a powerful thirst. Yes, máme rohy. A ne ty skurvený kalichy. Tak pojď. Jo, to máme první rok za sebou. On ještě nemá ten první. Se začínáme motat. OK. Ještě jednou. Kurva. Dobrý, furt jsme napřed. Furt máme napřed. Kurva fix. Dobrý. Jo, to bychom měli. No a dámy a pánové, já mám takový pocit, že tady už můžeme pro dnešní epizodu zapíchnout. Bratrance jsme potkali, se synovcem jsme se porvali a tady irský honora jsme přechlásali, takže no, já bych řekl, že je docela úspěšná epizoda. Takže jo, já doufám, že se líbila i vám. Jestli jo, tak zanechte like, rozhodně to potěší. V příští epizodě teda půjdeme za tím bratrancem a jeho, nebo hrobem jeho familie na nějakým kopci u velkého stromu, až to je kurva kdekoliv. Takže jo, na to se rozhodně můžete těšit, zatím se mějte a naserte si.